Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa, dneska trošku z dálky, protože jsme si tyhle pěkný kalhoty od společnosti Direct Action navlíkli na Borise, tak aby jsme je viděli pěkně v celé jejich kráse. Jedná se o kalhoty, které se jmenují Vanguard Combat, no a jdem se na ně podívat. Hned na začátku z toho videa se musím k něčemu přiznat. Když jsem ty kalhoty viděl poprvé, říkal jsem si, že to jsou nejspíš jenom další kalhoty, které mají působit takticky a budou super pro airsoftáky a tak dál. Nicméně, když potom jim věnujete trošku pozornosti, zjistíte, že mají spoustu super vychytávek, které třeba nemají ani kalhoty, které jsou mnohem dražší. Takže se na to teďka budeme podívat. Hlavní materiál je kombinací nylonu, bavlny a elastanu. Máme tady 60% nylonu, 39% bavlny a 1% elastanu. Díky tomu to tak nějak všechno působí hezky, je to velice komfortní na nošení. Nicméně tím jsme ještě u těch materiálů neskončili, jelikož ty důležité místa, které mají zaručit, aby ty kalhoty se nosily co nejvíc komfortně, jsou udělané z 4-way stretche. Bavíme se především o clean, to znamená tady uvnitř, vlastně až odsud, až úplně nahoru. Nechci tady Borise úplně rozdovádět, tak ho nebudu úplně vůbec ošahávat. Potom máme zádovou vlastně tu sedací část, to vidíte, až ty kalhoty otočíme, a nahoře potom u pasu další takový blok z toho 4-way stretch. Je to udělané kvůli tomu, aby když si budete klekat, sedat, když budete běhat, když zkrátka budete nastrojený, tak potřebujete, aby ty kalhoty vám nabízely co největší svobodu pohybu. Jelikož když vás budou kalhoty omezovat, vždycky to je prostě na prd. V tomhle případě hezky nakombinovaný. Ale tím jsme ještě u materiálu neskončili, jakož kromě téhle kombinace nylonu a bavlny, kromě tohle 4-way stretche, tady máme i 500D korduru. Tu bychom našli pěkně zepředu na kolenou, což si myslím, že je super, jelikož samozřejmě má to ripstopovou úpravu, takže člověk čeká, že to něco vydrží, ale na kolenou se často bude stávat, že si kleknete, nebudete mít kolenní chrániče, budete mít ty vnitřní, který mimochodem se sem dají umístit, budete mít ty vnitřní kolenní chrániče, kleknete si a zkrátka časem se může stát, že to začne prodírat. V tomhle případě se to nestane, jelikož tady máme 500D korduru, která nám bude chránit vlastně ty kalhoty jako takový. Zároveň máme 500D korduru ještě tady nahoře u ochrany kapes, takže se nemusíte bát vrážet tam ten nůž, vytahovat ho, jak budete potřebovat, jelikož si to jen tak nerozdrásáte. Co je super, tak kromě toho, že máme vlastně ty zádový bloky a ten cleanový blok z toho 4-way stretche, tak tenhle 4-way stretch máme vlastně i tady nahoře nad tou kolenní částí. Je to zase kvůli tomu, že budete mít třeba kolenní chránič, budete to mít sepnutý, tak abyste si mohli v klidu kleknout, nemuseli se bát, že vás to bude někde limitovat. O tom už jsem mluvil dost, pojďme se podívat na něco, co bude možná trošku zajímavější. Tyhle ty kalhoty musel jsem je podpořit páskem, jelikož Boris je něco mezi M-kem a L-kem a ty L-ka mu trošičku sjížděly dolů, takže jsem to podpořil páskem, takže můžeme vidět, že tady jsou pěkný, velký oka, kam se vejde služební opasek naprosto bez problémů. Díky tomu ty kalhoty jsou potom zafixované na svém místě. Když si ten pásek rozděláme, abychom se mohli podívat, jakým způsobem se ty kalhoty nosejí, zjistíme, že po vzoru ostatních taktických kalhot, konkrétně například i Helikonu, tady nahoře máme takovýhle pěkný velcro panel, nahoře je našitý Ačko, jako Direct Action, je to taková jejich značka, jejich logo. Pod tím máme YKK, úplně standardní zip, standardní poklopec. Na přední straně bychom potom našli dvě pěkný hluboký kapsy, které jsou s vrchním vstupem. Je to kvůli tomu, když máte zkrátka, když jste navlečení, tak aby se vám do toho dobře dostávalo. Jak už jsem říkal, mají to pěkně udělaný tak, aby se to vůbec nevodíralo. Díky tomu se samozřejmě na ty kalhoty můžete spolehnout. No a dříve než si je otočíme, pojďme probrat ještě nějaké další věci, které se nacházejí na té přední straně. Na přední straně bychom dále našli tyhle kapsy na zásobníky. Samozřejmě na jakýkoliv další essential nebo další vybavení, který jste zvyklí sebou nosit. Nicméně v tomhle případě tady mám uložený AR-kový zásobník, samozřejmě vyjde tam i zásobník typu AK, ať už 74 nebo 47. No a tady je to udělané vlastně tak, že máme dvě úrovně. Jedna úroveň je taková, že máte vlastně takovou vloženou kapsu uvnitř, aby vám ten M-kový zásobník koukal ven, takže aby se to mohli vzít, narazit. Druhá část, druhá úroveň je naprosto utopená, to znamená sahá nám vlastně až úplně dolů a v tuhle chvíli já to můžu vzít a můžu to zapnout, takže tam můžu dávat standardně věci, anebo se tam můžu dát vlastně ten zásobník tak, aby nebyl vidět. V okamžiku, kdy potřebuju, to rozepnu, vytáhnu z té kapsy, anebo v okamžiku akce, například to můžu posunout do té druhé mělčí úrovně tak, aby se mi
vlastně podařilo ten zásobník vždycky v pohodě vytáhnout, což si myslím, že je super, takže jak na jedné, tak i na druhé straně. Tohle jsou právě ty věci, které se mi líbí, které jsou trošku jiný, než to, na co jsme zvyklí u kalhot tohohle z toho typu. Ze přední strany bychom ještě dál nalezli, jak jsem říkal, vložnou kapsu právě na umístění kolenních chráničů a to už bude vlastně na tom předku všechno, takže si můžeme vzít Borise a natočit si ho bokem. Díky tomu si můžeme prohlídnout boční stehenní cargo kapsy. Co se mi na nich líbí, můžeme mít buď to založený dovnitř, vlastně i uvnitř jsou suchý zipy, takže to víko můžu takhle přeložit, zároveň ta strana nebo ta hrana té kapsy je elastická, takže to pěkně drží u mě, nikdy se mi to nevyklápí a můžu tam mít nějaké věci, které budu potřebovat. Zároveň můžu udělat to, že vezmu to víko, jenom ho zvednu a tu kapsu zajistím, takže je zase zajištěná víkem, nic se mi z ní nestratí, tady zase malý logo Direct Action. Tyhle ty věci, stejně tak jako ta přední, je to, co nám vlastně rozlišuje ty kalhoty od kalhot v tom stylu od podobných společností. Půjdeme hloubš trošičku dolů, tady z boku na lítku bychom našli malou kapsu, zase zajištěnou víkem na suchý zip, z obou dvou stran, dá se tam dát například turniket, nějaký obvaz, něco takového. Natočíme si Borise úplně zadem, abychom viděli jeho nejlepší křivky. Jak je vidět, nemáme tady žádný zadní kapsy, jelikož za mě u tohoto typu kalhot jsou úplně zbytečný, jelikož asi neznám nikoho, kdo by u taktických kalhot nosil něco na zadku, jelikož si různě leháte, klekáte, zkrátka nechcete, aby vás to limitovalo, to znamená, že tady je super, že ani tu možnost vlastně nemáme. A když půjdeme dolů, nalezli bychom tady například až úplně ve spodní straně možnost úpravy obvodu vlastně v té části toho kolene, takže když tam máte potom ty chrániče, tak to tady hezky můžete upravit, aby vám to opravdu sedělo na tom místě, kde potřebujete. No a dole potom samozřejmě nastavování obvodu té nohavice. Teď se můžeme podívat, když to máme natočený zadem. Vlastně super je, že i tyhle ty panely, které jsou z toho four-way stretche, jsou udělané v multicamo. Takže vy vlastně ani nevidíte, že se tady děje něco trošku jiného, ale jak jsem říkal, ta zádová část, kompletně ty klíny a horní část je udělaná z four-way stretche. Poznáte ho tak, že vlastně na four-way stretchi není umístěný ripstop, jelikož to samozřejmě ani nejde. To znamená, tyhle ty panely jsou udělané tak, aby nám to zlepšovalo komfort při nošení těch kalhot. Taková neposlední věc, která se mi na těch kalhotech líbí, je, že vnitřek pasu je měkčený, takže to hezky sedí, nikdy tam nejsou žádný švy, které by byly ostrý, by vás škrábaly, je to opravdu dělané tak, aby ten komfort byl co nejlepší. Samozřejmě švy, samozřejmě ten build kvality je tady udělaný dobře, nikde žádný nítě, hezký, rovný všechno, zdvojení tam, kde má být zdvojený, jednoduchý tam, kde stačí jednoduchý. Myslím si, že ty kalhoty budou skvěle sloužit, ať už klukům, kteří dělají airsoft, paintball, milsim, ale samozřejmě klidně i do akce, protože Direct Action se směřuje velice dobře, krásně nám krystalizuje pro ty ozbrojené složky, což je například vidět na jejich novém nosiči plátů, který si tady taky později ukážeme, ale dneska už vás nechám odpočinout. Děkuji moc za vaši pozornost, tohle to byly kalhoty Vanguard Combat od společnosti Direct Action na kanále Top Army Shopu. Kdyby vás zaujaly, nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohoto videa, nechal jsem vám tam na ně odkaz, takže je můžete klidně trošku prozkoumat blíž. Ještě jednou díky moc, mějte se krásně a u dalšího videa ahoj.